Ahoj, já jsem Honza Weber, sedminásobný mistr světa ve hře s hakisakem a nyní jedeme do mého tajného výcvikového centra, kde se nachází škola hakisaku, ve které si ukážeme základní i pokročilé prvky. Hakisak je nejčastěji vyrobený z kůže. Může být plněný rýží, čočkou nebo silikonovou drtí. Já mám rád hakisaky o něco těžší, používám olověné závaží na ryby. První trik, který se naučíme, bude takzvaný toe kick, neboli kopnutí špičkou a následně samozřejmě i toe delay, neboli zastavení na špičce. Při kopnutí nohu pouze nenastavujte, ale jděte s ní aktivně proti míčku. Naopak při zastavení noha s míčkem klesá, až ho úplně zbrzdí. Dalším trikem je inside, neboli placírka, prováděná vnitřní stranou boty. Existují opět dvě varianty, kopnutí a zastavení, to znamená inside kick a inside delay. Všimněte si, že vytáčím chodidlo do strany, a to vždy až ke koleni druhé nohy. Teď si ukážeme méně používaný trik na vnější straně chodidla, outside kick a outside delay, u nás často fotbalově označovaný jako šajtle. Nohu vytáčíme v kyčli. Snažte se, aby byl míček při kontaktu s chodidlem vždy po boku těla a nikoli před ním. Když potřebujeme míček zpomalit a uklidnit, použijeme k tomu kop kolenem. Máme trochu času, tak si pojďme ukázat nejtěžší základní zastavení, takzvaný clipper delay. Jedná se o inside, při kterém skřížím nohu za tělem. Při učení clipperu se můžete klidně opírat o zeď pro lepší stabilitu. Do pokročilé hry patří otáčení footbagu. Jednoduché otočení se nazývá Around the World, neboli cesta kolem světa, často zkracovaná jako země koule. Nečekejte a obtáčejte míček i hned po vyhození. Pokročilí hráči mohou zkusit obtočení i dvojité. Nohu tentokrát zvedáme výš k získání času a prostoru navíc. Mezi další kategorie triků patří obtáčení hakisaku pomocí hlavy. Hlavou zbytečně neškubejte. Obtočení se totiž provádí přenesením váhy těla na správnou stranu. Po vzoru akrobatických sportů se můžeme kolem hakisaku točit pomocí celého těla. Obvykle platí, čím víc otoček, tím větší frajeřina. Když budete poctivě trénovat, možná zvládnete i následující prvky. To je ode mě vše. Díky za pozornost a vidíme se na závodech.